naše mumije. Te smo mo savja, te smo ove egiptovske nakali, a oni tu za su. Poza, čeho? Je bio vičo a šo za viče? Zde še také dječi vidim, dječi še ste moš paja, no? A to je Baltrum, Baltrum to bude, ma Petr, jele, majine, vite, dječi. Jada, náš košťanský, bio vôbe, jo? Je to on? Nejo? Kde je košťanský, bej, bej, bej? Bio vôbe, vašti, nejo? Тон риза свине, що ще у нас ма? Больше. За дума. Ове? Кого ще ви? А що із цієї фрешне біо є комич, за ви бощі є їх, що гощіць? То нема вире, а я те поки що вам вчера. То так, он то вчера. А до біо не вже нічого шенку, а що вчера? Я не вже горбач. A to je šišel někde léčbo, ahy, jo, auto léčbo, do toho je tam, víš, tam kamenice, to je tam, ta tam kožka vody, léčbo, ahy, šišel bošči, a pár bošči, máš ty je já, já mu vále cí je zau, a to je bošči pár, já ty. Tak, bio, no, já ty, ty děti jo, to je zajímavé. Tak je kaj, Čtvrtý, piatý rytnik, on kebo ja, moje handy, máš to handy? Pokaž ho. Čo má handy sú, od vás také? Čo má handy, aké sú, jo? Pokaž, šmulátko, pokaž ho. Kaj to říkáš? Kurvi. Jo, kde ho? Asi jen sú. Či handy, kde ho? Máš mamu? Je, boj. Kaj to ono máš? Vatvaru. Je sa kolo? Je, pasi ľudu. Jo, jo, jo. Zubi, máš ti jen fotrák, tedy? Hej. Co to uplatí? Mama. To ještě, já to nemám, já jsem dvoja syn, já jen to nemám. Hej, to ještě nejde Eifa, ty děti u Angelia. Ludwig Sejti, kde to říkáš? Niklas, a pojď ještě jen Hulca. Kde to říkáš? To jste tam hokat, ale Hulci tam kde. Kde? Kde to říkáš? Johannes Niklas, Ludwig, Roman, der Sejda, Handy, na Fjastavce, Gostice, Zubi, Šmora, Handy, a dann jen frei. Ludwig, pai, weißt du, was da? Pfeifu. Muss man doch mal ziehen, Bratro. Aber man mal kurz für ihr Handy. Na, Niklas, pai. Ey, wo ist Nummer? Muss man doch mal stille Holzer, stille Bratro. Aber man mal kurz für ihr Handy, na, kurz ist für euch du. Ey, nach ist du. Kurz mal für euch du. Ha! Na, Johann, pai, wusstest du, was Nummer? Muss man doch mal schäft Holzer. A kujíš doma svojho nana. Věřte, co jsme napili skeč? Chtěl jsem spojit?